Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes se ještě krátce vrátím k prezidentským volbám. Už ale začnu také o tom, co na nás chystá současná vláda. U ochrany spotřebitele se podívám na případný konec stavebního spoření, zisky bank, sdílené bankomaty. Máte se na co těšit u genderu a odklízení sněhu a také bude trochu atypický dvojí metr. Takže jdeme na to. V rubrice Aktuality se ještě jednou vrátím, nezlepte se na mě, k prezidentským volbám a podíváme se na to z úhlu pohledu role médií. Tady uvidíte komentář, velmi zajímavý komentář, který vyšel na, na e-prima od Jakuba Kvasničky, který píše, že největším poražením voleb jsou fandící novináři. A ty tam jako rozebírá, jak vlastně oni už to ani ti novináři, někteří tedy, ani se nesnaží zapírat nebo nějakým způsobem vytěsňovat. Oni prostě měli autentickou radost z toho, že vyhrál Petr Pavel. Já už jsem o tom tady hovořil, tuším, že minule, že mě to připomnělo úplně opačnou reakci novinářů před několika lety, když vyhrál překvapivě Trump v Americe, nikdo to nečekal tak to byl takový smutek. Tam, tam, bylo prostě jasně vidět, že ty novináři jednomu fandí, druhému ne. Přečete si ten komentář, přijde mi to docela trefné a, a jako správný nebo krásný popis té, té, reality a toho. A krásně to zapadá do tohohle toho pořadu dvojí metr. Umíte si představit tohle toho křepčení, ta radost, ty potlesky, ten úsměv, kdyby se tak dělo ve prospěch proti kandidáta, to znamená Andrej Babiše. To bychom se tady dočítali věci, jak jsou novináři na něj napojení a podobně. Takže za mě přesný popis a proč tady o něm hovořím, je, že vlastně na to navazují další věci, kterých jsem si všiml v tom minulém týdnu. A teď dávejte pozor. Nazval bych to opravovat ty správné, by se nemělo. Jo, tam je potřeba jim nechat prostor, aby říkali i nepravdy. A teď Jakub železný, u kterého nikdo nemůže říct, že bych mu nějakým způsobem nadržoval. Tady se chci pochlubit, že jsem po roce byl opět v událostech komentářích. Po roce, když mi tam přilítly ty papíry od něj, a musím říct, že to bylo velmi korektní, teďka v událostech komentářích, a bylo to o boji s dezinformacemi. Tak on napsal v reakci na vyjádření tiskové mluvčí Petra Pavla, Markety Řehákové, která řekla, bývá zvykem, že nově zvolený prezident před inaugurací dostane k dispozici prostory na Pražském hradě. A Jakub Železný na to reagoval, že by paní mluvčí krom formy mohla, myslím, zapracovat i na obsahu. Pro lidovky řekla toto, ale je to nepravda. Pravda totiž je, že nebývá zvykem, neže bývá, ale že nebývá zvykem, že zvolený prezident před inaugurací dostane kancelář na hradě. Navíc se to mohlo stát jednou v roce 2013 a to se nestalo. Napsal Jakub Železný. To znamená, on opravil chybnou informaci mluvčí Petra Pavla. Proč tady o tom mluvím? No protože potom, to bylo na tweetu, na Twitteru a potom pod tím jeho tweetem najednou byly dost, dost negativních reakcí mezi jinými na to, je, na to jeho opravování. Mezi jinými tady vidíte Jana Hřebejka, který řekl, který to napsal, smysl téhle vaší kritiky mi unikl. On nerozumí tomu, takže tisková mluvčí řekne nějakou nepravdu, Jakub Železný ji opraví a Jan Zebejk, sympatizant Petra Pavla, nechápe tu kritiku. To znamená, že může teda v tom prostoru zaznít nepravda, nebo jakoby, co mu, co mu vyčítá jak železnému. A na tomhle tom je krásně vidět, že prostě umíte si tohle to představit, kdyby mluvčí ovčáček řekl nějakou takovou věc, která se nezakládá na pravdě, tak se do něj všichni pustí. Tady to řekla Markéta Řeháková, Jakub Železný opravil a nakonec se pod tu kritiku dostal on, že ji opravil. Přitom ona e, řekla nepravdu. Došlo to tak daleko, že jsem si potom našel den poté e, tweet Jakuba Železného, který se k tomu znova vrátil. Tady vidíte, že to muselo být velmi silné, jo, vůči němu. Protože on tam píše ke, e, ke včerejšímu. Nebyl to názor, ale oprava nepravdy. Což není kauzismus, ale vyjádření, že nejde o lež. E, tak, a ty tam tak dál, nějako píše to si pak přečtěte a na konci a proti řehákové markétě nic nemám. Jo? Jinými, slovy, jinými slovy, on se vlastně ten následující den v zásadě obhajuje e, vůči těm kritikům toho, že on opravil, a, opravil nepravdu, případně lež. Jo? Tak vidíte, jak daleko, jak daleko to jde. To znamená, ti správní můžou klidně říkat nepravdy a ti novináři, a já jsem za to rád, že Jakub železný to má v tomhle v tom případě padni komu padni. Tak když na to upozorní, tak se oni dostanou pod obrovský tlak, že pak ještě na to musí následující den reagovat a ještě vysvětlovat, jestli mají někoho rádi nebo ne a jak to vlastně mysleli. E, za mě jako e, neuvěřitelné a ukázka toho, že vlastně ten prvotní komentář měl pravdu, to je, že to je krutá, e, krutá pravda. Tak další téma. Sásky a fake účty. Já už jsem tady o tom hovořil. Objevilo se ve veřejném prostoru, že někteří lidé si vsadili na Andreje Babiše, ztratili tam poslední peníze, nemají na nájem, na plínky a tak dále. Nakonec se zjistilo z, z, nějaké investigativní práce novinářů z E15, že to byly fejkové účty. A já vám teďka tady přečtu, co k tomu řekl Ivan Bartoš, který je sdílel, ministr této vlády, sdílel falešné účty, nebo falešné texty, fejkových účtů. Doteďka se za to neomluvil a jeho vysvětlení je velmi originální. Jo? Takže, on napsal, on teda hájí svůj příspěvek, že nelze podle něj situaci bagatelizovat, příspěvky trolů označil za ilustrační příklady. Vidíte? Takže, do budoucna, kdybych se choval stejně, a já teda jsem proti tomu to vracet, jo, stejnou, tak bych v tom případě, když budu tedy sdílet nebo retweetovat nějaké fejkové účty, třeba, že lidem se teďka nedaří dobře, jo, protože ceny jdou nahoru, reálné mzdy klesají a tak dále, a někdo, někdo mi to takhle pošle, nebo já tam něco uvidím, nazdílím to, a pak se ukáže, že to, byl, že to je fake, tak já budu, nebo mohl bych, mohl bych se na to vymluvit, že to je ilustrační příklad, protože to obecně je pravda. Jo? A tady to máte. No, když se pak proskvětne na ten samotný článek, tak tam je hrozně i zajímavé, jak ti, kteří se za někoho vydávali, jak to, jak to, jak to vysvětlují, jak to obhajují. Třeba Michal byl, tam píše, babiši, dal jsem na vaše rady, ale vy jste prohrál takže jste mi moc nepomohl. Teď nebudu mít e, co jíst a nemám na nájem. Prosím, vraťte mi peníze. Ukažte se, ukažte, že Babiš pomáhá. Napsal na sítě. E, s údajným číslem účtu. Jednalo, a on píše, ten dotyčný, jednalo se o ironickou poznámku k jeho statusu na Facebooku a Twitter. Přiznal pod dotazou reportéru deníku E15. I druhý ze čtyř Bartošem sdílených profilů, těch fejkových, jménem Pábos, který tvrdil, že přišel o 15 000 korun, přiznal, že šlo o vtip. Ze šíření lži vinu necítí ten, co to napsal. Kdyby měl Bartoš, míněno Ivan Bartoš, rozum, ověří si to. Kdyby to nezdílel on, nemá to takový dosah. To, že by se to zdílo to, pár bezejmených hlupáků, by nespůsobilo takový poprask. Ehm, říkají ti, kteří tady vytvořili tuhle tu vlnu. Jinými slovy, já neříkám, že někdo si nevsadil. Určitě, a víte, že já jsem předtím varoval, už jsem tady o tom mluvil minule, že já bych nedoporučoval tohleto sázení a nemůže to být určitě jako alternativa k vydělávání peněz. Předtím jsem varoval hned ten den, ne po volbách, ne jako, jak jsem řekl generál po bitvě, hned ten den, pár hodin po tom původním tweetu. Nicméně, jakoby, jako důkaz toho, že ti lidé sázeli, používat falešné tyhle ty lidské příběhy, mě přijde nefér. A je zajímavé, že se tomu média, kromě E15, a pak to vyšlo, že v Mladé frontě vůbec nevěnují a Ivan Bartuš se do dneška neomluvil. Tak, jdeme dál. Vláda a daně. Aktuální věc. Jedna z, z daní, která se má zvyšovat, je daň z nemovitosti. Chce to zbytek Stanjura. takže se vrátíme zpátky do minulosti a takhle bych to tady chtěl dělat celkem pravidelně, co na to říkal, když byl v opozici. A já jsem našel, důkladně jsem si projel jeho Facebook a Twitter a našel jsem dokonce dva takové příspěvky. První je z 3. srpna 2021, kdy Zbigněk Stanjura říká, nápad na zvýšení daně z nemovitosti je opravdu nebezpečný. Nechápu, proč by se proč by měl stát trestat někoho za to, že si pořídil bydlení? Kromě toho se vyšší zdanění promítne do ceny nájmu a jediný, kdo na to doplatí, jsou právě nájemníci. To není správná cesta. My naopak chceme digitalizaci, zjednodušení stavebního řízení, nízké daně. A pak tam vidíte ten velký obrázek. Mít kde bydlet není luxus. Odmítáme vyšší zdanění nemovitostí. Kdyby zůstal jenom u toho, jo? stejně bych to bral, jak, že je nekonzistentní. No, ale on 10. srpna, má týden na to, to zopakoval. A jinými slovy, zvyšování daně z nemovitosti je, je jedno z témat, které s vámi opakovaně řeším na svých cestách napříč Českou republikou. Spousta z vás má strach, že levice daně zvýší. A to, to je přesně, vidíte? To je ta nálepka. Ano, je levice. My jsme to zvýšit nechtěli. Teď to chce zvýšit Zběněk Staňura. Jeho vlastními slovy, on je levice. Tak, rozumím tomu. Když se nám když se nám se konečně podařilo daně snížit, nevím teda jaké, a nechat lidem více peněz v jejich peněženkách, socialisté opět vyhlašují útok na peněženky. To asi teďka mluví sám o sobě. Tak to být nemá. Stát by měl dát lidem prostor, aby mohli uspět, ale nemá trestat aktivitu a pracovitost. Tak to je druhý příspěvek. Zbyňka Stanjury, který teďka navrhuje zvýšit daň z nemovitosti. Tohle jsou jeho autentická slova, skutečně jsem to projížděl z Facebooku. Vidíte to tady přes země, zastavte si to, přečtěte si to. A my jdeme radši dál, dneska budeme mít docela hutnou rubriku ochrana spotřebitele. Minule jsem tuto rubriku vynechal, takže dneska tady mám pro vás čtyři novinky a další se musel přehodit na příští týden. Jdeme hned na to. První obdoba milostivého léta, já bych to tak nenazýval, k odpuštění úroků u daní. Dalo by se to nazvat daňová obdoba milostivého léta. Tak, to se teďka chystá. po těch, po těch dvou dílech milostivého léta Kdy se odpustilo to příslušenství, zaplatila se jenom jistina a odměna exekutora, a týká se to vlastně případů, kdy věřitelem je stát nebo veřejná instituce, ale vymáhá to soukromý soudní exekutor. V tomhle tom případě to jsou vlastně situace, kdy to vymáhá celní zpráva celní nebo daňový úřad. Pár informací, mimořádné odpuštění této daně bude ale určeno pouze pro fyzické osoby, kterým ten dluh na daních vznikl do září roku 2022. To je zase správně, že to je jakoby zpětně, aby se nedalo spekulovat, že teďka já udělám dluh, nezaplatím nějakou daň, protože vím, že se připravuje toto takzvané milostivé léto. Podmínkou je, že v období od 1. července do 30. listopadu tohoto Roku zaplatí dlužnou daň, tu daň, a požádají o odpuštění úroků a penále. U dlužných částek vyšších než 5 000 korun bude možné požádat o rozložení do čtyř splátek, kdy první by měla být uhrazena do konce letošního listopadu a následující tři v roce 2024. To znamená, říkám, obdoba milostivého léta, jenom to nevymáhá exekutor, ale. Daňový úřad. Budeme to probírat v poslanecké sněmovně, určitě se tady k tomu vrátím. Druhá věc, kterou zde pro vás mám, je, že se možná blíží konec stavebního spoření. Je to jeden z dalších nápadů pana ministra Staňury u těch běžících smluv, že by se snížil ten příspěvek z těch 2000. A vlastně pro ty nově vzniklé, že by ten příspěvek se pravděpodobně úplně zrušil. Vy víte, a já jsem v tomhle konzistentní od začátku, já jsem zásadně proti tomu, z několika důvodů, tady je stručně popíšu a zase i k tomuhle k tomu se určitě budu vracet. Jednak je to finanční produkt, kterému lidé věří, funguje tady nějakých 25 let, učí ty lidi spořit, učí je si brát úvěry, učí je si odkládat, pracovat s tím, finanční gramotnost, věří tomu, věří tomu, systému. Je v tom přes 3 miliony, je v tom přes 3 milion lidí a hlavně ze strany státu je tam, máte pod kontrolou každou korunu. Vy si můžete mít, to, můžete mít stavební spoření, kolik chcete, ale jako ten příspěvek máte jenom národné číslo, jenom vlastně jedno. To znamená, že každou korunu, která do toho jde, tak je pod kontrolou. To máte u málo výdajů státu, to se jako řekněme, na rovinu. Dále to má obrovské spoždění, to prostě není možné dělat zpětně, to znamená ty úspory, s kterými se počítá, tady budou za tři, za čtyři, za pět let a to v případě, že ty soudy, že se spousta lidí podobně obrátí na soud, že ty soudy dají za pravdu vládě, že ten návrh je, je v pořádku, že tam není být i třeba nepřímá retroaktivita. To znamená, ta úspora není okamžitá, ale ta škoda, která z toho může vzniknout, je podle mě obrovská, protože ti lidé najednou přestanou věřit finančním produktům, které už mají vohmatané, které znají. Přitom tady máme jiný produkt, třeba investiční životní pojištění, ten by si zasloužil nějakou revizi ze strany státu, protože tam je spousta sporů soudních a podobně, a tam se nic neděje. A stavební spoření, stejně jako třeba penzijní připojištění nebo penzijní spoření, jak chcete, tak to jsou produkty, které mají důvěru mezi lidmi. A teď, jak chcete do budoucna zase spotřebitelům vrátit důvěru v nějaký budoucí nějaký produkt, který zase začne od píky, od nuly. Dovedu si představit, a já jsem vyzval pana ministra Stanjuru k jednání s opozicí, že si dovedu představit nějaké vylepšení toho produktu. To ano, že by třeba skutečně, by se dokonce ten příspěvek zvýšil, ale vyplácel by se jenom pro ty, kteří použijou ty peníze na bydlení. Jo, jak vychází z toho názvu stavební spoření. Nikoliv jako druh spoření. Jo, to, to, na to jsou jiné produkty. To si dovedu představit. To znamená, kdo to použije na výstavbu, rekonstrukci a podobně, takže by ten příspěvek státu byl dokonce větší. Pro ty ostatní by byl zrušen. Jo, nějaké takovéhle přesuny, nebo to, že by se to třeba zvýšilo pro lidi do 35 let, aby se motivovali, aby se pro ně motivovali, aby se oni motivovali, aby mohli spořit. Prostě těch cest je celá řada, ale jde o to, aby vláda komunikovala s opozicí, ne aby tady navrhla něco a nechala to být. Protože tohle je typický produkt, jak jsem řekl, který je 25 let a jak to bude mít obrovskou setrvačnost, tak to začne působit až v tom příštím volebním období. No tak v té chvíli, v té chvíli já tady dopředu říkám, že pokud nedojde k dohodě a já budu kandidovat, tak já budu první, který bude říkat, kandiduji s tím, že chci obnovit stavební spoření. Prostě není možné, aby takovéto produkty, které jdou přes několik volebních období, tak aby to ta vláda bez dohody s opozicí to převálcovala a hrozilo, že v dalším volebním období se zase obnoví a pak to zase zruší. Ne, takhle to fungovat, nemůžeme. Jdeme dál. Minulý týden informace banky vykázaly loni zisk přes 100 miliard korun, nějakých 104 miliard, což je o 35 miliard více než rok předchozí, což je, ten nárůst byl o 50% z roku 2021. Tady je krásně vidět, jak ty vysoké úroky Eh, jak jsou pozitivem pro zejména pro banky, že jo? negativem pro spotřebitele, pozitivem pro banky. Každý z vás, z nás, který má peníze na spořícím účtu, tak ví, že tam je spousta podmínek. Někdy je to kolikrát zaplatí kartou, někdy je to nějaký limit, eh, do, kdy je, do, do, do jaké výše je to 4-5 a pak už je to 0,1. Zatímco ty banky, když to mají uložené třeba u ČNB, tak tenhle ten limit nemají. To znamená i díky tomu, to je rekordní zisk. Pokud si dobře vzpomínáme, to poprvé v historii, kde ten zisk bude přes 100 miliard korun. Jo? Tak já to jenom říkám na přes té aktuální situace. Možná se vrátí moje téma bankovních poplatků do hry. To, to by byl jako nerad ale zároveň, zároveň je to moje srdeční záležitost. Poslední informace, abych končil tohleto pozitivně z, z prostředí bank, tak připomenu tady téma sdílení bankomatů, kde původně se na tom domluvila Komerční banka a moneta Moneybank a k ním se od 1. února, abyste věděli, přidávají Airbank a Unicredit. Takže oni sdílejí ty bankomaty, to znamená, že co se stane, co je výsledkem. Oni šetří, oni mají úspory na své straně, protože často ty bankomaty jsou vedle sebe. Takže když tam zaváží, že jo, tak je to náklad krát čtyři. A takhle, když to sdílejí, tak je to jedna zavážka, zjednodušeně řečeno. Takže banky ušetří a zároveň klienti ušetří, že nebudou platit poplatky, protože to bude jako výběr z bankomatu vlastní banky. Podívejte se na ten článek, zase odkaz najdete níže. Tak a my můžeme jít na politickou korektnost. Tuto rubriku začnu zelenou politikou. Minule jsme tady měli ty lepící se aktivisty. Tentokrát tady budeme mít firmy a jejich, jejich větší nebo vyšší požadavky na ně do budoucna. Takže k tomu ke všemu, k té krizi, kterou tady máme, tak ještě přichází tato záležitost. To znamená, že by ty firmy měly být společensky odpovědnější, zelenější. Mít elektřinu z fotovoltaiky například, rovné platové podmínky mužů a žen, etiketa na pracovišti, všechno je potřeba mít připravené nové směrnice, a tak dále, a tak dále, udržitelnost, jinak se tomu mimochodem říká ESG, já se k té zkratce vrátím příště, aby to dneska nebylo e, příliš e, dlouhé. To znamená e, nějaký vztah jako k ekologii, k rovným, e, k rovným příležitostem, to se netýká jenom e, mužů e, a žen a nějaká vnitřní politika té, které firmy. E, a na příště budou ty firmy hodnoceny e, nejenom podle toho, jaký mají výkon, ale i podle plnění těchto požadavků. E, já mně to teda přijde, jasně, máme tady vymýšlet cesty k větší udržitelnosti, ke všemu, ale jakoby hodnotit ty firmy například ze strany investorů na burzách podle toho, jak plní tyto požadavky a vlastně se trošičku bokem dávají ty ekonomické výsledky, tak mně přijde jako opravdu nešťastné. Já si myslím, že by to mělo jít ruku v ruce, měl by to být nějaký přirozený vývoj. Tady v některých momentech je to až, až jakoby umělé, za mě neudržitelné. Tohle to je za mě neudržitelné. Vůbec to, vůbec to nereaguje na současnou situaci, v které my žijeme a kde ty některé firmy budou mít budou mít vůbec problém přežít. A nebo je to tak, že budou mít problém přežít ty malé a střední firmy a ty velké firmy právě využijí této krize a získají získají klienty těch malých a středních a ty si pak mohou dovolit mít takový polštář finanční, že budou dělat tyhle všechny požadavky navíc. Ale samozřejmě do to zaplatí. Zase to zaplatí spotřebitelé, klienti, zákazníci, protože někde se to, někde se to vzít musí. A vám pak příště řeknu i nějaké příklady třeba z bankovního prostředí, jaké všechny věci jsou vůbec dneska možné. Tak, druhá věc, která mě zaujala je, že gender problematika se popisuje i u odklízení sněhu. Představte si, takže případ genderu a odklízení sněhu. Ve švédském městě Karlskoga Koga zjistili, že během zimy se na chodnicích kvůli sněhu zraní třikrát více lidí než na silnicích. A většinou jsou to ženy. Náklady spojené s lékařskou péčí jsou potom čtyřikrát vyšší než ty spojené s odklízením sněhu. Odklízelo se obyčejně nejdřív na silnicích, hlavní tahy, potom ulice a teprve až potom na chodnících, zastávkách a cyklotrasách. Když vedení města analyzovalo tuto situaci z genderového hlediska, zjistilo, že muži, kteří více jezdí autem, byli upřednostňováni před ženami jenom proto, že se to tak dělalo vždycky. No, já tomu rozumím, ať, ať se ten sníh uklízí tam, kde je, to znamená na ulici, na chodníku, samozřejmě na zastávkách, logicky. Já bych do to toho vůbec nepletl gender, jako jestli jezdí častěji v autech muži nebo ženy. Kdo ráno odváží jako děti do škol, skoro bych řekl, že více ženy. Tohle to už mi přijde jako opravdu jako nebezpečné. Jako, pojďme normálně prach obyčejně, efektivně uklízet sníh na chodníku, na ulici, všude, bez ohledu na to, kdo jak co využívá, ale hledat tom, tu genderovou problematiku i v tom odklízení sněhu, mě už jako e, přijde jako, jako bláznovství. To se jako na mě nezlobte. Tak, no a tím jsem teďka to vyčerpal. U tohle to téma, my jdeme na dvojí metr. V podrubrice dvojí metr jsem si tentokrát pro vás připravil, než nějaké tweety nebo situace, které jsem zachytil v médiích, Spíše jednotlivé popisy situací, které zažíváme v politice dnes a denně, a zároveň popisujeme vždycky dvakrát jinak podle toho, kdo je dělá. To je ten základní vlastně, atribut toho dvojího metru. Mám tady pro vás pro tuto chvíli vlastně tři takové situace, příště zase tady budu mít další, takže určitě jsem se tímhle s tím nevyčerpal. Ten první je velmi často používané slovo populismus. Jo, s tím se úplně roztrh pytel. Vlastně v zásadě dneska cokoliv, s čím přijde opozice, s čím přijdeme my jako hnutí ano, je populistické. E, já už opravdu, jako ono se začíná vyprazňovat a já, já, se ptám těch koaličních politiků, co to je, teda ten populismus. Co to znamená? E, protože když oni něco navrhují a je to ve prospěch lidí, tak jsou to návrhy pro lidi. Jo? Ale když navrhujeme něco my, a je to ve prospěch lidí, tak je to populismus. Jo? Já rozumím tomu, že populismus by bylo, kdyby třeba teďka někdo navrhl v této době, nevím, zrušit daně. Jo, nebo, jo, rozumíte? Nebo já nevím, populismus by byl, dneska už to asi takhle nefrčí, a v 90. letech zavést trest smrti. Jo, já vím, že to není možné, ale jo, takový, abych se jako zalíbil. Jo? Ale. Ty návrhy, které jsme mi třeba řešili, energetickou krizi, ty, ty teda fakt jako populistické nebyly. Zvláště v momentě, kdy dostali tu nálepku, že jsou populistické, vy třeba já nevím, zastropování, aby to potom ta vláda sama udělala. Ale to už ten populismus nebyl. Takže dvakrát ta a sama situace. Druhá je oprávněná stížnost versus fňukání, kňučení. To je také dost časté cokoliv člověk napíše, a opravdu už dneska na Twitteru, cokoliv, cokoliv, tak tam se objeví fňu, kňu, já jsem to říkal i ve sněmovně, jo. fňukáte, kňučíte. A cokoliv napíše um, politik pěti koalice, tak je oprávněná stížnost. Je to, často je to ve vztahu k médiím. Když oni opraví nějaký titulek, a napíšou, to je clickbait, to je titulek udělaný, aby se na to klikalo, neodpovídá skutečnosti, tak je to oprávněná stížnost. A když to sami udělám já, tak je to kňu a fňu. A já vlastně takovou podobnou situaci a takovou zkušenost mám úplně čerstvou z nedělní 168 hodin, kdy mi tam můj výrok ve vztahu k tomu sázení na to, jestli Andrej Babiš vyhraje nebo ne, tak mi to tam sestříhali, ale úplně neuvěřitelně, dali mi tam jenom půl věty a zasadili ho do kontextu, který je úplně opačný. Tak jsem to hned na Twitteru, hned večer v neděli komentoval, a jaká by, si myslíte, že byla reakce fňu a kňu? Takže k tomuhle tomu se vrátíme příště k těm 168 hodinám a já vám ukážu, co jsem řekl, protože už jsem o tom psal i na Twitteru a co se potom objevilo a v jakém kontextu potom v té reportáže. Poslední příklad je, nazval bych to placená reklama nebo placená komunikace státu. Když to bylo za vlády. Ano, tak je to utrácení peněz daňových poplatníků. Zatímco, když je to teď, tak je to ta správná komunikace proti dezolátům, proti těm, který útočí na tuto, na tuto vládu. Takže tady vidíte krásný příklad takového tweetu. Pod tím je i komentář Zdenka Hřiba, já se k němu dostanu tak tam je, tohle je reklama, začlenili jsme 460 tisíc uprchlíků z Ukrajiny. Jo, se, e, se chlubí tato, tato, vláda. A samozřejmě to stojí peníze e, daňových poplatníků. No a teď si představte, kdyby to dělala ta předchozí vláda, tak by se se zlou potázala. Ale tahle to bere jako boj s dezinformacemi. Proto je potřeba se pochlubit. Mimochodem, ta reklama Tady běžela těsně před prezidentskými volbami. Takže to má ještě ten let, ten rozměr. Umíte si představit, že před volbami vláda vydává peníze na poplatníkům, poplatníků, aby se pochlubila, co se jí podařilo. A proto mě mile překvapilo, abyste viděli, že jenom nenadávám nebo se nevymezu. Zde někřib, jo, to je podobně jako u na začátku. Eh, nikdo nemůže říct, že to je můj sympatizant a já jeho. Napsal. Mě by teda hamba fackovala, kdybych měl z veřejných peněz platit kampaň o tom, jaký jsem to pašák. A je smutné, že to úřadu vlády ani v této době nedochází. Navíc v kontextu toho, že většinu práce na tom začlenění odvedly kraje a obce. Plus teda fakt, že, není omylem, že ani omlem není hotovo. Napsal Zdeněk Hřib, zatím tedy ještě primátor hlavního města Prahy. Takže i on si toho všiml, za mě krásný dvojmetr a máme před sebou poslední část. A jsme v poslední části zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Já jsem tentokrát udělal výjimku, protože tady jsem vlastně celý ten díl, i ten předchozí, i ty předchozí předtím jsem komentoval spoustu tweetů a spoustu příspěvků z Facebooku, tak tentokrát jsem to chtěl pojmout trochu jinak, trochu e, s nadsázkou i v kontextu toho vlastně dnešního celého dílu, který byl hodně spojen s tématem ochrany spotřebitele a těch věcí, které se týkají našich peněženek. Tak a dlouho jsem si neudělal srandu sám ze sebe, tak tohle to všechno dohromady mi dalo to, že tam nebudu mít žádný tweet, žádnou poznámku, ale obrázek. A ten obrázek se týká toho, co teďka vidíte, platba kartou v Alze, to mi někdo poslal, v Alze mají místo na platbu i pro mě a Patrika Nachera. A tam vidíte ten jako bankomat nebo vkladomat, který je níž o půl metru, abych tam na to došáhl i já, protože na ten klasický zřejmě nedošáhnu. Tak já děkuji za zaslání tohoto obrázku. Člověk by si měl umět udělat srandu i sám ze sebe. Navíc mě to přijde, tohle je to takový ten for, který není urážlivý a zároveň Spadá do toho dnešního tématu, které se týká bank, peněz, financí, finančních produktů. Takže to je vlastně pro tuto chvíli všechno, jenom tento obrázek, nic dalšího, jinak by to bylo zase příliš dlouhé. Já se s vámi loučím. Pokud vás ta videa baví, prosím klikněte dole. Na odběr, jinak pod tím videem vždycky najdete odkazy na všechny ty články, o kterých já tady hovořím. A opět se na vás těším příští týden. Mějte se moc